Blízká budoucnost. Po ekonomické pohromě a globálním oteplování přišel hladomor, migrace a občanská válka. Nastal společenský kolaps. Vláda svěřila obrovskou moc do rukou jediného úřadu, jehož úkolem bylo zajištění těch obyvatel, kteří byli vyhodnoceni jako zátěž pro společnost. Tento úřad se jmenoval Úřad pro populaci. Nemáte právo mi vykládat, jak mám žít. To sakra nemá nikdo. Škoda, že to tak cítíte. Věřím ale, že nový ráj vám poskytne nový začátek, který vám teď náleží. Vy nechcete lepší život? Nemáte příjmy. Všechny státní příspěvky jste vyčerpal. Z čeho chcete žít? Musíte být produktivní občan. Tak zní zákon. Činit opak je zločin. Jste nemajetný. Zátěž společnosti. Dle zákona o populaci není pro odvolání důvod a pokud nesouhlasíte s přesídlením, budu vás bohužel muset dát zatknout. Všechno vím. Já znám pravdu. Mezi námi se skrývají podvratné živly, které chtějí zničit, co nám zbylo. Nevěří, že je tato vláda stále demokratická. Všichni, kteří ji považujeme za zbytné, musí věřit, že na ně čeká lepší život. Cítit naději. Nesmíme dopustit, aby ta iluze zanikla. A víš, co mi říkali indiáni? To nebyli indiáni, Lukasi. Ráj je tábor smrti. Cože? Že tam miliony lidí spálili. Prý, se ozvou a neozvou. Nemají prsty ani ruce. Jsou spálený. Co to tu povídáš za hrůzy? Pravdu! Naženou je do plynových komor a pak je spálí v pecích. Šťastné konce jsou v pohádkách. Obři vždy zašlapou lidi. Noahu, slyšíte? Řekněte mu, že se plete. Na co se dívám? Nový ráj. Co je to? Krematorium 6. Zvětšit. Co jsme to udělali? Nový ráj je továrna na smrt. Je to vlastně 8hektarová plynová komora, kde je 6 krematorií. Toto jsou tváře nevinných. Tváře 7 milionů obětí státem posvěcené genocidy. Pozor. Teď můžete být na řadě.